A si tu pořád blahopřejeme písničkou, právě jej posloucháte na vlnách. Rok 2020 nám přinesl nové zvyky, které bychom si rádi odpustili. Objevili jsme doposud nepoznané možnosti, jak můžou vypadat naše rodinné oslavy a svátky. Museli jsme opustit mnohé zaběhlé tradice a postavili se k problémům kreativně. Čelili jsme novým výzvám a naučili se důvtipu, jak v této divné době obstát. Šli jsme do toho s objevitelskou odvahou, nereptali, byli trpěliví a vydrželi mnohé těžké zkoušky. Jeden úkol však zbývá. Zachraňme víno, vyprázdněme vinařům sklepy. To si vypijeme.